Takže čau, já vás vítám u nového videa a dnešní video bude zase čtení Harryho Stylese, protože to je jediný, o co si vlastně píšete. Vždycky vydám nějaký jiný video a budu to prostě střídat s tím Stylesem, aby jsme to konečně nějak dočetli, protože je to hrozně dlouhý a bude mi to trvat hrozně dlouho, než to přečtu, takže prostě si musíme nějak pospíšit, protože 3 týdny v srpnu budu zase pryč a asi nenatočím ani jedno video, protože budu na táboře mimo signál, mimo všechno, takže to musíme zvládnout teď a doufám, že stihnu do konce července nebo jako té doby, než odjedu, to všechno natočit. Z pohledu Samanty. Nechápu Harryho povahu. Na co si hraje? Na co? Nic pro něj neznamenám, ale pořád mě chce vlastnit, to nemá logiku. Klouznu do podlných krémových žabek a vyrazím k jídelně. Docela mi vyhládlo po těch 2 hodinách plavání a blbnutí s Louisem. Skoro bych na něj zapomněla, musím se ho zeptat, co po něm Harry chtěl. Mé kroky směřují k jeho chatce, která je na úplném konci celé řady a liší se od ostatních výraznější barvou střechy. Louis? Zaklepu hlasitěji, než jsem zamýšlela, před sebou spatřím pomlácený obličej. Zděšeně si zakryju ústa hřbetem ruky a zvučně vyjeknu. Pro boha Louis, co se ti stalo? Vejdu rychle dovnitř. Zmlátil mě hlasné. Ježíši Maria, mě fakt líto Stylese, já vím, že je to prostě, tady jsem z něj udělala naprostý hovado, co chce znásilnit i žehličku. What? Vadí mi tady strašně Louis, strašně mi tady vadí Louis, vůbec ho nemám ráda tady v tom. Kdo? Zeptám se, i když odpověď mi je předem jasná. Ona je prostě úplně blbá, proč se na to ptá? Harry, náš třídní, v jeho hlase slyším skleslost. Bezdůvodně na mě zaútočil sám. Neměl jsem šanci, byl na mě moc silnej. Ze své kapsy vytáhnu kapesníček a opatrně mu setřu zasíchající krev okolo levého oka. Je mi to moc líto, Louis. Soucitně ho pohladím po tváři a on si o mou ruku po raku. Ona má místo ruky hlavu, teda co? Já jsem chtěla říct. Půjdu za ním a dám mu to pěkně sežrat. Nemůže být své žáky, sakra. Hněvivě nakrčím obočí. Ne sám, to je do... Ne, Louis, já mu to řeknu. Je pošahanej a měl by to o sobě vědět. Vyletím ze dveří dřív, než Louis stačí něco namítat a zlostně se rozběhnu za tím idiotem. Typuju, že se bude ve své chatce smát nad tím, jak moc ublížil mému nevinnému kamarádovi. Ocnu se na malé verandě. Stylesova bungalovu a bez rozmyšlení dovnitř vtrhnu. Ty pojebanej idiote. Pojebanej je třeba naprosto dementní slovo, proč jsem tam dala. Když si někdo pojebanej, tak si představím, že já nevím, ho napadlo hnízdo hovat nebo komárů prostě. Ty pojebanej idiote, na co jsi myslel? Nejdřív maleš hovadiny, jak je ti jedno, s kým se budu nadále bavit. A teď zarazím se, Harry sedí na posteli, oči má vlhké a jeho nos je divně pokřivený. Sjedu pohledem na jeho dokonalé tělo a zajíknu se, když spatřím ohyzné modřiny a rány. Na místo, kde jsou žebra, mu vyčnívají malé hrbolky, značící, že tohle rozhodně není v pořádku. V jeho rukách vidím krev, která se řine ze spousty míst, a když uvidím, v jakém stavu má Red, klopítnu dozadu. Zmlátíš člověka. Dokončím potichu svou pracně nacvičenou řeč. Podívá se na mě a v jeho Podívá se na mě a v jeho očích spatřím slzy prohry a slabosti. Pomalu k němu dojdu a dřepnu si před ním na kolena. Zahladím se mu do skelných duhovek a nechápavě pozvednu obočí. Kdo ti to udělal, Harry? Optám se doticha, ale odpovědi se nedočkám. Řekni mi to, Herolde. Svou naléhavost potrhnu celým jeho jménem a on se zachvěje. Prosím. Nevěřila bys mi, hlasné. Ale ano, jen mi to řekni, naléhám neúnavně dál. Tady to jako nedošlo? Je zmlácený Louis, je zmlácený von. Louis řekne, že ho zmlátil Harry. A ne? Ježíš, Marata má dlouhý vedení, jak já. Já jsem říct rozum, ale to je pravda, ne? Tomlinson a jeho partička. Jeho ústa se vytvarují do malého úšklepku. Malinko se zamračím. Máš pravdu. Tuhle lež ti rozhodně věřit nebudu. Zvýším hlas a stoupnu si. Jo? Proč by si mi měla věřit, když ti víc záleží na Louis? Tón jeho mírně zoufalého krapláku mě píchne u srdce. Nezáleží mi víc na Louis. Nikdy mi nezáleželo. To říká v duchu. To není pravda a ty to víš, řeknu ledově. Ale zbyl si ho a to mi vadí. Slyším z jeho strany uchychnutí, po kterém se mu po líci sveze malá slzička. Víc než že on a jeho kamarádi zbyli mě, co? Je vidět, že se snaží držet. Louis by mi nelhal, pípnu si spíše pro sebe. Mám mě rád. Jo,
jen jako snadnou šukačku. Opíchá tě a pak se ti bude smát. Zalapám podechu nad jeho slovy. Počkej, takže on vlastně s ní nechce mít vztah a řekl jí, že jí chce jako bojet Harry. To, že se jí bude smát, to je asi jediný rozdíl mezi ním a Louisem. Takže vlastně on by vůbec neměl mluvit. By měl vlastně držet hubu, jako. A ty mě snad nechceš na nic jinýho? Ty mě k tomu budeš akorát ještě mlátit a ponižovat. Rozkřiknu se a on se postaví na nohy. Ok, dobře, tak to je vlastně další rozdíl mezi ním a Louisem, že on je vlastně sadomaso nadšenec, kdežto Louis má rád možná jen tak maso. Kurva, to jsou sračky. Kdyby to byla pravda, už dávno by si ležela pode mnou nebo klečela spoutaná v okovech. Užíval bych si tvou bezbranost a tvrdě tě šukal. On myslí, že by jí tvrdě hledal. Jo, máš pravdu, to jsem chtěl prvně, ale teď si nedokážu představit, že bych na tebe jen stáhl ruku. Zařve a široce se rozmáchne svou pravou paží. Sykne, protože prudkým pohybem narazí do stěny vedle sebe. Kurva, zaklé znovu. Víš, co to pro mě je? Nevíš? Nedala jsi mi dostatečnou šanci dokázat ti, že jsem muž pro tebe, a tentokrát se zasekne on. Otočí se ke mně zády a přejde k rozházené posteli. Ty chceš opravdový vztah? Jeho slova mi nahnala husí kůži. Ne, já kurva třeba, hlavně, že budeš se mnou. Přečetla tyve, jak ožralej chodec. Koutky se mi samovolně zvednou nahoru v návalu štěstí. Tělem mi projede krásný hřivý pocit. Chceš, abych ti byla nablízku? Pořád nemůžu věřit tomu, že to opravdu chce být se mnou. Jo, řekne už tišeji a podívá se mi do očí. Chci tě sám. Vždycky jsem chtěl, ale teprve teď jsem si to dokázal přiznat. Možná tomu Heizlovi Tomlinsonovi děkuju, že mi tak rozmlátil držku, protože se mi konečně rozsvítilo. Melodická linie jeho hlasu jako by mi do srdce vrátila život. Vrátil mi ten mrtvý kousek pomalými a pořád nejistými kručky dojdu k jeho vysoké postavě. Co docela změnili plány, ty? Ona ho tam jde seřvat za to, že zbyl idiota, který chce jen vlastně opíchat. Přičemž předtím zmlátil muže, kterýho ona miluje, když to on je, že jo, sadomasouchyl. A nakonec ten sadomasouchyl miluje jí, i když je úplně blbá. Jsem se v tom úplně zamotala teď. Měl bys se jít do nemocnice. Podaří se mu protočit panenkami, i když s velkou námahou. Nekaž to sám, nekaž tuhle chvíli. Jo, sám. Kazíš každou chvíli, nejenom tuhle. Usměje se na důkaz, že je v pořádku. Harry, vypadáš příšerně, může se ti něco... Pšt, položí mi svůj dlouhý ukazovák na rty, jen mě nechtě políbit, baby. Palce mi přejde přes dolní red, který se nervozitou zachvěje. Obličej má napuchlý, avšak oči jsou teď jasnější, přívětivější a chtivější. Slib, polkne. Slib, že budeš zase moje. Slib mi, že zapomeneš na to, co jsem ti řekl před týdnem. A slib mi, že se vrátíme... Cože, on si nedá pokoj. A slib mi, že až se vrátíme, necháš mi své tělo. Já si myslím, že on tady ty řečičky hrál na ní jenom proto, aby mohl opíhat. Vydechnu a nasuju zpátky čerstvý vzduch. Přivřu svá víčka, posetá hustými řasami a před sebou spatřím nás. Nazve s Harrym, jak jdeme ruku v ruce po pláži. To se sice nikdy nestane, ale malá šance tu je. Malá šance na šťastný vztah mezi mnou a tímhle dominantním učitelem. Svůj zrak k němu zase zvednu a párkrát svými řasami zamříkám. Ano, jeho stisk na mých lících zesílí. Nuda. Ano, co, zeptá se nadějně. Ano, nechám ti své tělo, daddy. Teď už jsem tvoje. Jsem doma, zavolala jsem od dveří, je tu někdo, žádná odezva, mohla jsem to čekat. Ne, tak tohle nemusím číst. Teď už je to prostě po nějaký době, že jo, vrátila se z výletu a další den do školy. Hned po matematice je nejhorší věcí na světě nuda. Věřte mi, kdybych si měla napsat teď hned pololetní písemku z tohohle předmětu, nebylo by to tak vyčerpávající a únavný jako právě nuda. Mohla bych si jít ale po dlouhé době zase zaběhat. Ráda schazuju přebytečné tuky, které při lenošení naberu. Venku je příjemné, tak na sebe hodím, no, prostě se hezky oblíkne. Dál to neřeším a vyběhnu z prázdného domu. Tohle jsou chvíle, kdy si dokážu krásně vyčistit hlavu. Nemusím na nic myslet, jen se nechávám nést svými dolními končetinami. Mířím do parku, kam si většinou chodím číst a neohlížím se okolo sebe. Prostě jen běžím a stěžka oddechuju. Ať se snažím, jak se snažím, pořád na ní musí myslet. Na ty oči, vlasy, tetování, tělo a slova, která mi vženou červen do tváří. Oči, do kterých se teď můžu dívat zvláštní jen já. Pardon, nemůžu na vás otevřít oči, protože jenom moje partnerka se do nich může dívat. Já se bojím, že byste se do ně totiž díval zvláštní, víte? Pane řediteli, bože mě už hlabe. Ty, které se budou dotýkat jen těch mých vlasy, které budou prohrabávat mé drobné a hbité prsty. Tetování, které budu hladit konečkami svých prstů. Tam mám moc prstů najednou. Mohutné tělo patřící mě a sprostá slůvka říkající jeho ústa na můj účet. Je můj, stejně tak jako já jsem jeho. Prudký naraz mě vyruší z myšlenek. O, pozor, vzácný náklad. Přede mnou jsou všechny ty rysy, které jsem ještě před chvílí míhaly v hlavě.
Jeden koutek se mi při jeho slovech zvedne nahoru, ale hned povadne, když znervózním. Promiň, Harry, ne, nevšimla jsem si tě, sklopím zrak na špičky svých bot. Dělám to pokaždé, když jsem v jeho přítomnosti. No jo, už zase si myslela na mě, co? Uchechtne se a já zrudnu. A co tu vůbec děláš? Snažím se to zamluvit a on mě jen pobaveně sleduje. Byl jsem něco zařídit, řekne krapet výhýbavě a sjede mě pohledem. Páni, vypadáš zatraceně dobře a to se mi nelíbí. To je kompliment. To by to sluší, ale mně se to nelíbí. Oblízne si rty a mé oči vystřelí nahoru. Proč vykoktám zklamaně? Protože sexy holky jako ty jsou snadnou kořistí pro muže jako jsem já. Nepřestává mě pozorovat, zatímco si jazykem přejíždí špírou mezi ústy. Smím tě pozvat k sobě na drink. Jasně ráda, vyhrknu dřív, než si své rozhodnutí stačím promyslet. Je mi jasné, že jen napití k němu nejdu. Skvěle, cítí mě za ruku, zářivě se usměje. Následuji jeho dlouhé kroky a nervózně se rozhlížím kolem sebe. Pořád je tu možnost, že nás někdo zahledne a nepráská řediteli. Máme ale opět štěstí a Hermi gentlemansky nastaví vchodové dveře. Rozhodně to neudělal jen, aby mě pustil, protože svůj obličej měl na mém zadku doslova přilepený, když jsem šla před ním po schody. Odemkne a vtlačí mě do svého moderně zařízeného bytu. Nadskočím leknutím, když se něčí ruce obmotají okolo mého pasu a přitáhnou si mě tak blíž k sobě. Můj krk je po chvíli obsypáván pravidelnými vlhkými polibky a mé vlasy jsou odhrnuty, aby mě měl můj přitažlivý společník lepší přístup. Nechtěně mi z pusy vyjde sten, když mi Harryho velká dlaň zakryje skoro celé břicho. Spokojeně zamručí a nepřestává mi líbat místa posetá husí kůží. Harry, dala bych si nějakou minerálku. Zalknu se, protože mi zkousne ušní lalůček. Ale no tak, nekaž to, babe. A co jsem říkal o tom oslovování? Napomene mě a víc přitlačí na své tělo. Fine daddy, smím se prosím napít. Vysmeknu se mu a on nespokojně mlaskne. Dojde mi ale pro sklenici minerální vody a usadí se na svou kožnou pohovku. Poklepe na svá stehna a dá tak pokyn, abych si mu na ně sedla. Poslušně k němu dojdu a plně se opřu do jeho rozkroku. Udělej to, kurva, ještě jednou, neudržím se a ohnu tě tady o ten stůl. Zavrčí a své ruce přesune zpátky na mé boky. Promiň, daddy, já jen nemůžu najít polohu, která by mi vyhovovala. Zdychnu nespokojeně a provokativně si poposednu dál do jeho klína. Pod svým zadkem ihned ucítím, jak moc je napnutý a vítězně se usměju. Do prdele, Samantha, procedí skrz zuby a svou hlavu zakloní, protože se do jeho rozkroku opřu celou vahou. Ano, daddy, mám snad přestat? Zeptám se nevinně a nemotám si na prstýnek svých hnědých vlasů. Chci se odtáhnout, když dlouho mlčí, ale povalí mě pod sebe a jemně mi foukne do tváře. Neměla si mě provokovat, věnuje mi malou pusu pod čelist a v zelených kamíncích mu zajiskří. Teď drž a neopovažuj se pohnout, přikáže a svou hlavu přisune k mému plochému bříšku. Netuším, co hodlá dělat a tak jen mlčky oddechuju a zvedavě skenuju jeho pohyby. Špičkou nosu mi obkrouží okolo pupíku a jazykem zajede do jeho vnitřku. Okay. Věknu, protože to nepříjemně zastudí a on na mě varovně pohlédne. Jasně, musím mlčet. Bože, Samantha, ty jsi někdy tak hloupá. Jenom někdy, Samantha, já bych měla pocit, že ty jsi prostě jako hloupá narodila. U mého břicha však neskončí dlouho a zuby se mi pokusí stáhnout legíny, když ho zastavím. Já nevím, jestli své tělo se mi už dala, Austinová. Teď nech stát se udělat ti dobře. Dá pěkný důraz na obě naše příjmení a já jen přikývnu. Nikdy mě žádný kluk nenabízel věci, které mi nabízí Harry. To, že se mu odevzdal svoje tělo, v něm probudilo úplně jiného člověka. Člověka, který chce víc něčeho, čeho já se stále bojím. Mé legíny už se povalují na zemi a Harry mi zasypává holé nohy táhlými polibky, směřující k vnitřní straně mých stehen. Čím víc se blíží k mému citlivému bodu, tím mám větší obavy, co hodlá dělat. Ublíží mi? Jsem na to dostatečně připravená? Jo, on vlastně tě svlíknul a jde mezi tvý nohy, aby ti tam strčil okurku nebo vytáhne motorovou pilu a prostě pojede, jo. Vezme buldoka a... Když budeš chtít, abych přestal, řekni prostě stop. Nahlédni mi do očí, v kterých vidím náznak starostí. Ale já věřím, že mě zastavovat nebudeš. Známé jiskřičky jsou opět na scéně, stejně jako starý Harry. Já to nebudu číst. To nedokážu. Nahne se k mému klínu a mezi své bílé zuby zkousne tenkou látku mých černých krajkových kalhotek. Proč má furt v oblibě všechno stahovat zubama? Je to pes? Naposledy na mě pohledne a já mu kývnutím hlavy naznačím, aby pokračoval. Jemná bavlna mi sjíždí po citlivé pokožce a zanechává za sebou další odhalené části těla. Přivřu víčka studem, avšak Harry mě políbí na samotný střed a zlověstně se usměje. Krásně voníš, baby. Asi jenom moje. Mírným tlakem mi rozkročí nohy a skloní se dolů. Trhavý vzdech se vydere z mých úst, když dole ucítím něco vlhkého a mrštného. Pocit, který jsem nikdy nezažila, který mě nutí zrychleně dýchat, zbavím se ostychu a své roztřesené prsty vrazím Harrymu do kudrnatých vlasů. Jazykem krouží zkušeně a přidává na rychlejším tempu. Bláho, které zastoupí mé tělo, se dere na povrch skrz slabé výkřiky Harryho jména.
hlasitěji sam. Chci tě slyšet. Hluchej nebo co? Na chvíli se odpoutá od mého tam dole. Uv poslechnu jeho příkaz a mé výkřiky začínají být hlučnější a intenzivnější. V mém těle se hromadí zcela neznámá emoce, která se dere ven. Dere se plnou parou před a zanechává za sebou mé poslední výdechy. Harry se spokojeně zazubí a naposledy mě políbí na můj podbříšek, navlíkne mi kalhotky a přemístí se k mému uchu. Zůstaneš tu se mnou přes noc. Pořád udivená ze své slabosti k tomuhle podivnému člověku mlčky přitýdnu. Mamka mě doma stejně nečeká a Harry se zdá být zajímavým společníkem. Tohle ráno si budu pamatovat ještě dlouho. Probudili mě sluneční paprsky, které se do pokoje prodrly skrz roztažené závěsy. Promnula jsem si unavené oči a zasekla se v půlce pohybu, když jsem něčí ruku ucítila na svém břiše. Otočila jsem hlavu a spatřila vedle sebe Harryho, který mě objímal okolo pasu. Musela jsem se pousmát nad jeho výrazem ve tváři. Vypadal tak zranitelně, jeho ostré rysy teď působily něžně a malinko našpulené rty tak sladce. Neudržela jsem se a věnovala mu na ně malý polibek. Fuj, raní dech a ona mu dá pusu. Zavrtil se a otevřel jedno oko, když mě spatřil, něco nesrozumitelného zamumlal a polibek mi oplatil. Dobré ráno, krásko, zašeptala, políbil mě ještě jednou. Fuj, proč? Usmála jsem se a pohrábla si mu rozsuchané vlasy. Dobré ráno, daddy. Trochu sebou trhl, ale úsměv mi oplatil. Nemusíš mi tak říkat. No konečně. Už mu nemusí říkat táto. Už prostě, já nevím, jí vydědil. Zvraštil obočí a nahodila nechápavý pohled. Ještě včera na tom trval. Prosím, tohle jsem opravdu nečekala. Myslela jsem, že si potrpí na tom, abych ho tak oslovovala. Nemusíš mi tak říkat, jsi jiná, nevyžaduju to po tobě. No já snad vysadím mladý, to myslí jako vážně. Harry, vždyť ty jsi moje a vždycky budeš, ale chci, aby si mi říkala jménem. Líbí se mi to víc a nepřipomíná mi to tak minulost. Polknu, ale zároveň si oddechnu úlevou. Děkuju, odvětím a on se uchechtne. Povalí mě pod sebe a jednu pusu mi vtiskne na nos. Zakřením se pod tímhle milým gestem a on to zopakuje. Budu muset jít, zahyňám se. Víš, jak nerad tě pouštím, babe? Tohle si budu pamatovat ještě dlouho. Chvíli, kdy mi Harry dává najevo, jak je poctěn mou přítomností, když není zlý a neschazuje mě. Mamka se bude, uvědomím si lež mých slov. Nebude se po mně schánět, zasmutním. Harry se na mě zaujetě podívá a pokyne mi, abych pokračovala. To nebudem číst, prostě její máma se o ní nestará a táta je v čudu. Zůstaň nebo se alespoň hned vrať, vezmu tě na večeři. Pohladí mě a chápavě si mi zahladí do modrých důvek. I ty, romantiku. Zavtipkuju a on zvedne jeden koutek rtů nahoru. Vyčkává na mou odpověď a doufá v tu kladnou. Ráda půjdu. Kde si dáme, jsem přerušena dalším polibkem a jiné reakce se nejspíš nedočkám. Pro jednou jsem zkusila odvážnější model šatů. Zvolila jsem kožený pásek a vlasy si nechala, no, takhle to vypadá, prostě jsem si ji představovala asi jako Selenu Gomez. Nevím. Vidíte to dobře, doufám. Mamka opět nebyla doma, tudíž jsem si nemusela vyslechnout rodičovské kázání, které obsahuje věty typu nezapomeň na dobré vychování. Obula jsem si červené lodičky ladící k mértěnce a do svého psaníčka naházela jen potřebné drobnosti. Rozloučila jsem se s prázdným barákem a sešla po schodech hlavním dveřím. Naposledy jsem se na sebe podívala do kapesního zrcátka a prohrábla si husté vlasy. Vyšla jsem do chladného nedělního večera a rozsářila se při pohledu na přistavěné velké černé auto. Vyšel z něj vysoký zelenoký muž s vlnitými vlasy a drzým úsměvem. Samanto, ukloní se a elegantně mi otevře čerstvě umyté dveře. Usadím se na kus žených sedačkách a nasoju tak příjemnou vůni novoty a hryho kolínské. Připravená? Optá se na svou oblíbenou frázi. Připravená, kývnu. Teď už jsem připravená na všechno. Tak jo, jsem tady po 100 letech, protože se mi za prvý vybila baterka, za druhý jsem musela odjet na chvíli pryč, takže jsem tady o pár hodin později, ale to nám nevadí, aspoň jsme si od toho, nebo aspoň já jsem se od toho trošku odpočinula a můžeme se vrhnout dál na to. Dal bych si skleničku ruandského modrého a pro mou společnici to samé, odmlčí se. Objednáme si dva krásně vypečené stejky a jako přílohu francouzské brambory s majoránkou děkujeme. Znervozňuje mě, že Harry mluví celou dobu za mě. Když číšník odejde nejspíš s domněnkou, že musím být němá, nakloním se k Harrymu a zasyčím. Já umím mluvit, Harolde. To jsem si stihl všimnout, babe. Uvolni se sám, teď nemusíš nic dělat. No není to super? Pohodlně se opře o svou židli a založí si ruce na prsou. Na volici snad ještě umím, odseknu. Tak promiň, příště objednáváš ty. Ano, ten zmetek ví jak na mě. Chvilku ještě trucuju, ale pak se mi kotky rtů samovolně zvednou nahoru. Málem bych zapomněl, vypadáš neuvěřitelně sexy a kdybychom právě nebyli v restauraci plné lidí, ohnul bych tě přes tenhle stůl a tvrdě tě našel. Teda hledal. Mě ještě nenašel. Zrudnu jako rajče, ale rozhodnu se tuhle sprostou hru hrát taky. Svou lodičkou mu rozkročím po stole nohy a provokativně mu přejedu po celé délce jeho holeně a stehna. Překvapí ho to a malinko pootevře svá srdcovitá ústa. A já bych na oplátku, pane Style, si zalezla pod tenhle mahagonový stůl, silně vám zmáčkla vaší radost
A pak jen rozepla poklopec, abych, už se to nese, moc se omlouvám, že to tak trvalo, a přeji dobrou chuť. Má slova přeruší číšník a Harry ho doslova zavraždí pohledem. Nevinně nohou si jdu dolů a přehodím si ji přes mou druhou. Harry se stále nemá k tomu, aby jedl, a tak si neodpustím. Harry, doufám, že to hezky spapáš, abych tě mohla odměnit. Kousnu se dortu na důkaz, že to myslím smrtelně vážně. Ale slečna Austinová je sprostá, to se mi líbí. Mrkne na mě a vloží si do úst kousek masa. Dál už večeře probíhá poklidně, ale mně je jasné, že jakmile opustíme tuhle přepichovou restauraci, hra bude pokračovat. Harry zastaví před svým domem a tázavě se na mě zahledí. Chceš jít ke mně? Jo, odpovím hned a neotálím. Harry mi pomůže z auta a ruku v ruce se odebereme k jeho dveřím do bytu. Opět mě pustí před sebe a neodpustí si plásnutí po mém zadku. Prosím, vpustí mě s napřešenou rukou do chodbičky a zamkne. Hlavně nebýt nervózní, Samantha, hlavně nebýt nervózní. Dáš si něco k pití? Zeptá se, jak k němu automaticky zvednu pohled. Doufám, že hra bude pořád pokračovat. Radši bych si dala tebe, Harry. Ta holka je normální, já nevím, jak to nazvat ani prostě. Jo, hele, podívejte, tady mám slovníček vulgarismu, jo? V 6 jazycích, tak ji nazveme nějak. Jo, tak to jsem otevřela na hodně blbý stránce. Překvapením se mu rozšíří zorničky. Jo, už nejsem ta nevinná Samantha Austinová, která se posmívala za její malé zkušenosti. Harry Edward Styles mě prostě změnil a teď si na mé nové já musí hod zvykat. No dobře, ale... Pšt, teď mluvím jenom já, nech mě ti udělat dobře. Napodobím jeho včerejší tón hlasu a zavedu ho ke křeslu. Pořád se nemá ke slovu a tak se jen s pobaveným úšklepkem na tváři k němu skloním. Tohle se ti bude líbit, neboj, baby. Naschvál použiju jeho oblíbené oslovení a dřepnu si na kolena. V životě jsem to nedělala a teď tu klečím před nejpřitlaživějším mužem v celém Londýně, který trpělivě vyčkává. Seberu všechnu svou odvahu a pomalu rozepnu zip od jeho kalhot. Vážně se schyluje k tomu, abych svému třídnímu učiteli udělala dobře? Myslím, že odpověď nemusí být ani řečena. Kalhoty mu odpotáhnu tak, aby celý lem jeho boxerek od Calvina Kleina vykukoval. Prsty se mu přes nápis přejedu a malinko vystrašeně se mu zahledím do jeho olivových duhovek. Panenky má vzrušeně rozšířené a hlavně hlavou kýbne, aby mi naznačil, že se nemusím bát a pokračovat. Stáhnu mu trenýrky až ke kolenu a opět spatřím jeho mužného kamaráda. Párkrát jsem o tom četla, aby nebo to viděla v televizi, i když tam se to zdálo tak jednoduché. Odvážně ho uchopím do ruky a přejedu s ním po celé jeho délce. Svůj pohyb zopakuju jazykem a Harry vlastně vzdychne. Tohle je nechutný a blbejt. Dobře, tohle se mu líbí. Učiním tedy tak ještě jednou a Harold nedočkavě zavrčí. Chvilku ho jen hladím. Já mluvím, jak budeme nějakým domácím maslíčkovi prostě. Kdy měla v ruce křečka. Což není úplně kompliment. A když už vidím, že se celý napíná a vrtí, jak s ním vzrušení lomcuje, vložím si jeho radost do úst. Jelikož je Harryho radost opravdu dlouhá, stěží do sebe, nasoukám sotva polovinu. Začnu jemně jazykem kroužit okolo špičky a ucítím slanou chuť na mém horním patře. Táhlými pohyby si ho vsouvám víc a víc do krku, čímž způsobím dávící reflex. Harry zakloní hlavu a vydá ze sebe trhavý vzdech. Chci, aby ten zvuk zopakoval, a tak ho trochu kousnu. Zasténá slastí a z mých vlasů si rukou udělá provizorní culík. Přidává na tempu a nutí mě tak rozpohybovat i mé ruce u jeho kořenu. Pustím se do intenzivnějšího masírování jeho kořené a silněji stisknu, zalapá po dechu a vykřikne. Kurva, Samantha, udělám se ti do pusy. Vyvede mě to na chvíli z míry, ale nepřestávám ho uspokojovat. Já si nedělám prdel, udělám se ti do pu. Ani to nestačí dopovědět a bílá tekutina mi zaplní celá ústa. Ježiš, tohle je nechutný, já už si nikdy třeba nebudu moc dát mlíko po tomhle. Zlanost mi prostoupí až k mandlím, ale obejdu to příšernou pachuť a polknu. Někde jsem četla, že je to strašně zdravý a obsahuje to snad všechny možný vitamíny. Oblíznu si suché rty a postavím se netřesoucím se nohy. Dobře, takže vlastně rada v mých 13 letech je, zbalte se k si učitele, udělejte mu dobře a píte. No to je jedno, víte, o čem mluvím, víte, co máte pít. Teda, co ne, nepíte to, nebo já nevím, ježišmarja, dělejte si, co chcete. Oblíznu si suché rty a postavím se natřesoucí se nohy. Nemáš něco k pití, baby, docela mi vyprahlo. Nakloním hlavu na stranu a on na mě jen vykulí oči. Jo, možná to působí krapet divně, když někomu vykouříte a pak ho žádáte o pití. Já jasně, vykoktá a navlékne si kalhoty zpátky. Na tváři mu pohrává malý úsměv, když ho následuju do kuchyně. Nedá mi to a zeptám se, bylo to dobrý, nebo se ti to... Bylo to skurveně dobrý, jen si mě překvapila. Pyšně se v duchu poplácám po rameni a rozářím se. Vážně? Jo, ještě nikdy jsem nebyl tak navržený jako právě teď. Nevím, co budu dělat, až mi povolíš, abych se s tebou pomiloval. Opraví se a já se uchechnu. To mě těší. Odvezmiš mě prosím domů. Ty už chceš jít? Slova se mu pořád pletou a působí tak roztomilým dojmem.
Jo, zítra je škola, musím se připravit. Dopiju skleničku s minerálkou a položím ji do dřezu. Škola nebude to jediné, na co bych si měla připravovat. Ježišmarja, tady končím. Dneska to bylo moc peprný, dneska už musíme končit. Já vůbec nevím, jak se mám ohledně toho cítit, mě je to špatně úplně, Ježišmarja. Každopádně vám moc děkuju, že jste se podívali na tohleto video. Sledujte mě na Instagramu, ať víte ohledně předprodeje, a já budu na to točit i video, jako o celý knížce budu točit video, abych vám to nějak tak vysvětlila, aby jsme se prostě chápeme, aby prostě to video vzniklo, už bych vlastně mohla ho začít točit, jo, prostě se flákám, ježišmarja. Sledujte mě na Instagramu, sledujte YouTube kanál, protože to tady vyjde a všechno bude, a seriál je prosím vás v procesu, jenomže je to prostě hrozně složitý, jo, se vším, jako scénář to navíc, já to musím celý organizovat. A mějte se hezky, užívejte si prázdniny a uvidíme se u dalšího videa, to už jsem říkala, ježišmarja, proč furt mluvím, to je jedno, tak se mějte a čau a jo. When she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach, so she ran away in her sleep, dreamed of para, para.